je trošku tlo. Má elektronegativitu 4,1, to je nejvyšší elektronegativita, protože prostě má předok elektronů. Těm kousíčku chybí na 8, tak prostě ano, chce ten ano. Takže jaká bude elektronegativita fluoru? Vysoká, výborně. To je v podstatě i princip té elektronegativity. Prvky, které jsou tady takhle 7, 6, 5 elektronů, tak spíš chtějí získat elektrony, to znamená, budou mít relativně vysokou elektronegativitu, zatímco prvky, které mají jeden nebo dva elektrony, tak je chtějí někomu dát a budou mít nízkou elektronegativitu. Nízké elektronegativitě se říká elektropozitivita. Je to opačná vlastnost elektronegativity. Tak, 12, zvoní, máme 10 minut a přecházíme k... Jo, a ta elektronegativita, poslední věc, ten stav fyzické tabulce prvků, elektronegativita vstupá tímto způsobem. Ano, takže na úlovčíčku, jako byste měli plazmatickou televizi, nebo plazmovou televizi, tak na úlovčíčku tímto způsobem zrůstá elektronegativita. Tu je nejnižší, a tady jde nahoru, a takhle jde nahoru. Ano, skrz tu elektronegativitickou tabulku. Tak. Dále jdeme dál, nezastavujeme chemika.